Dobrý podvečer, vážení přátelé. Máme zase pondělí a tak máme tady pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. A musím říct, že se mi dneska nezačíná zrovna dobře. Dověděl jsem se totiž, zemře, že zemřeli dva lidi, které se mělo opravdu rád. V první řadě to byl František Nedvěd. Jeho písničky, stejně tak jako písničky jeho bratra Jana. Mám hodně rád, poměrně dost častokrát je tady pouštím a dokonce tady máme z playlistu záznamy z toho fantastického koncertu v roce 96 na Pražském Strahově, kde jsem byl. A můžu říct, že to bylo něco úžasného. A Druhým člověkem, který zemřel, byl Milan Lasica. Dvojice Satinský a Sica nám nahrazovala nám starším někdejší dvojici Šimek Grossman. Byl to podobně inteligentní humor, jako měli tam ti dva, protože Šimek později se sobotou nebo s krampolem, tak to bylo taky legrační, ale bylo to už na jiné bázi. Grossman se Šimkem to byl opravdu inteligentní humor a stejný humor dělal Satinský s Lasicou. Už když zemřel Julda Satinský, tak to bylo špatné. A teď tedy ho následoval i Lasica. Takže to jsou nedobré zprávy pro nás. Stejně tak jako chvilku před nimi zemřel herec, kterého jsem měl taky rád. <kly> a to je Ladislav Potměšil. K té jeho komedii Major Meissner jsem se smál, ale hlavně se mi líbil jako táta nejmladšího Hrušínského v diskopříběhu a to, jak se tam, jak tam válčil sám v té domácnosti, zkrátka měl jsem ho rád. Ale i v dalších rolích. Takže nějak nám tak ta, ta zubatá s tou kosou řádí a bere si všechny dobré lidi. No tak ono, není se co divit, protože ti skvělí lidé už s námi, spolu s námi zestárli. A je to život a k životu patří i smrt. Ale vždycky mě to zaskočí. A tak dneska o přestávce, ta první písnička, kterou pustím, tak bude právě z onoho koncertu na Strahově bude jí zpívat Franta, Nedvěd a bude to písnička Skládanka. Tak a teďka bych se chtěl vyjádřit k několika záležitostem. Za prvé, dneska byl, byl, zdravotní, veřejný zdravotní výbor pro poslanecké sněmovny, kde se ODS Poslanec Bohuslav Slovoda vyjádřil, že chce nahradit testování dětí jejich povinnou vakcinací. Už předtím jsem četl takový vyjádření ministra zdravotnictví Vojtěcha Adama, kde hovořil také o možnosti povinné vakcinace. Ale ono by to mělo prostát úskalý vážení. Já teda nejsem očkován a nehodlám se nechat očkovat těmito nevyzkoušenými vakcinami. Navíc jsem přesvědčen a věřím těm, těm opravdovým epidemiologům, kteří tvrdí, že po prodělaném covidu, klasickém a těžkém covidu, se vytvářejí minimálně na, na někteří říkají sedm měsíců, někteří říkají rok, a dokonce tam jeden ten uh, imunolog tvrdí, že ten covid při těžším průběhu uh, zanechá tu buněčnou imunitu uh, celoživotní. A vím ale od lidí, kteří se nechávali očkovat, a vůbec si stisku, že každý, kdo se dá očkovat, tak musí podepsat souhlas. Proč? Víme že veškeré farmaceutické firmy, které vyrábějí ty různé vakcíny, ať to Pfizer, Johnson Johnson, Moderna, AstraZeneca, zkrátka všechny tyto firmy to dělali rychlo, neprováděli patřičné klinické zkoušky, které trvají i pět let a tím pádem se zbavili odpovědnosti za případné negativní dopady vakcíny. Stejně tak stát se zbavil odpovědnosti za negativní dopady vakcíny nedej bože zemřelými vakcinovanými. A proto je tam ten souhlas, kde si píšete v podstatě každý, kdo to prodělal, tak to ví, že si je vědom všeho možného a že bere odpovědnost za vokčkování na sebe. Já považuji povinné očkování dětí za zločin. Dětem se imunita vyvíjí v průměru do 16., 15., 16. věku dítěte. Navíc v tomto věku teprve ztrácí brzlík, který má tu funkci u dětí, právě že posiluje neskutečně imunitu. A tím, co říká svoboda, Bohuslav svoboda, že by povinně vakcinoval děti, a dokonce jsem slyšel názory už od 6 let, <kly> tak to považuji doslova za zločin proti lidskosti. Protože ty děti do těch 16 let mají na takovou imunitu, že když ten covid dostanou, tak ho prodělají v podstatě bez příznaků. Tím, <kly> že jim nadspou do těch tělíček nevyzkoušené látky, tak se neví, co to udělá. Zatím se všichni, třeba Pfizer, ohání tím, že to vychází percentuálně výborně, když se očkují děti, že tam bylo jenom já ne, promile nějakých negativních reakcí a jenom šest dětí na to očkování umřelo, což je statisticky zanedbatelné. No a teď si vezmeme, co by se stalo, kdyby tak, jak to chce udělat Macron v Paříži ve Francii, kde chce taky udělat povinné očkování proti covidu a okamžitě tam byly ve velkých městech stotisícové demonstrace, protože francouzi moc dobře vědí, o co se jedná, tak <kly> stát, který nařídí povinné očkování, to musí udělat jen a jen zákonem. Protože pokud by nebyl přijat zákon o povinnosti nechat se očkovat, tak se ten člověk očkovat nechat nemusí. Ale v případě, že si ten zákon poslanecká sněmovna, a já bych nepředpokládal, že za současného složení poslanecké sněmovny a především senátu, že by neprošel tento zákon, určitě prošel, tak zároveň ten stát tím zákonem přebírá veškerou odpovědnost na sebe. Co to znamená? Uvedu příklad. Já se nechám očkovat povinně, protože to ze zákona budu muset, a budu mít negativní výsledky, bude mi špatně, budu mít nějaké, nějaké následky, tak se obrátím na stát a budu chtít kompenzaci. Samozřejmě to lékaři odmítnou, tak budu dávat žalobu. A těch žalob bude hodně a bude o velké peníze. A stát se bude muset soudit. A bude muset platit. Protože nese odpovědnost, pokud je to ze zákona povinné toto očkování, tak nese odpovědnost i za škody očkováním způsobené. A tak se domnívám a chci věřit, že nebude pan ministr zdravotnictví takový idiot, aby se snažil kvůli kšeftu farmaceutických firem Protože je nakoupeno, ale ono to je i o státu, protože stát má nakoupené vakcíny ve velkém množství. Já jsem nedávno četl, že jich mají miliony nějaký, tak se chce samozřejmě zbavit, chce je vyočkovat. Takže jsem zvědavý, jestli bude tak odvážný a dá to sněmovně k posouzení. Ale. Jak víme, sněmovna už má prázdniny. Bude se snad zasedat až v září, pokud se nesvolá mimořádné zasedání. Kdyby se ten zákon začal projednávat v září, tak do října, do začátku října, nemůže být přijat. Ono už to nejde ani technicky, protože tam je určité kolečko. To by museli udělat ve stavu legislativní nouze ve zrychleném řízení. Nikdo si to nebude před volbami brát na triko. Strana, která by před volbami prosadila a odhlasovala zákon o povinném očkování proti covidu, tak by to voliči spočítali. Takže uvidíme, jak se bude ten covid vyvíjet. Na druhé straně ve Velké Británii a v Singapuru naprosto rozvolnili. Úplně všechna opatření zrušila, zrušili tyto dva státy, protože jejich vědci dospěli k názoru, že ten COVID se změnil, ty nové kmeny, které sem přicházejí, tak nejsou tak nebezpečné, takže například Singapur tvrdí, že to je dnes na úrovni chřipky s menší smrtností, než má chřipka. A tak to zrušili. A já jsem strašlivě zvědavý, s čím přijdou na podzim naši páni, protože oni strašně rádi straší. V současné době jsem se dočetl minulý týden, že i když jsme měli asi 260 pozitivně testovaných na COVID, ne nemocných, pozitivně testovaných, takže to číslo R, což znamená nakažlivost ostatních, je přeci přes 1,2. To znamená, že 1,2 člověka by to nasadil. Ale když jsme tady měli 3000 tisíce, 4 tisíce denně pozitivně testovaných, tak ten týž ministr Vojtěch tehdy ještě ve funkci, než ho vyměnili, tak říkal, že nám klesá číslo R k jedničce. A tak to nějak nechápu. Jestli jsme měli té době 5, 6 tisíc, 7 tisíc denně pozitivně testovaných a to nakažlivé číslo R bylo 1,2, 1,3 a dneska máme 260 a ono to je okolo jedné nebo těsně pod jednou, No tak mi to jak si hm, hlava nebere, ale já si tomu nerozumím. Takže prosím vás, to je nebezpečí, které se na nás řítí. A další věc se na nás řítí volby. A já jsem dneska se dozvěděl, já jsem to nesledoval, ale pak jsem si to přečetl. Jaká byla tisková konference Andreje Babiše s Uršurou von der Leyen? A když se, protože nám přivezlo 180 miliard, když budeme poslušní a když se necháme navočkovat všichni. Andrej Babiš doslova teka. A mně došlo, že jsem byl celou tu dobu poměrně naivní, když jsem si myslel, že Andrej Babiš bude poměrně dost výhodnější pro Českou republiku než Piráti. Nebude. Nebude. On nebude tak zvedat daně, on nebude tak tlačit na pilu, to určitě ne. Ale jestliže vyhraje volby a on je vyhraje, tak jsem stoprocentně přesvědčen, že se bude snažit udělat koalici s podobně smýšlejícími ODSáky, tou, tou koalicí spolu. A jestli se podaří eh, americké CIA podpořené Serešovskými penězi, protlačí šlachtovo policejní stranu, protože šlachtovi policajti jsou všichni v čele vedení přísahy jsou policajti bývalí, tak to je další kandidát na eventuální spolupráci s Andrejem Babišem. A tak na místo sociální demokracie, která se úspěšně snaží dostat mimo sněmovnu, tam bude ODS, a místo komunistů, kteří mají tentýž problém, tam bude šlachtová přísaha. Nepočítám s volným blokem. Když se vemu jenom pouze matematicky, už jsem o tom tady hovořil, tak si nenechte mílit těmi, těmi příspěvky na Facebooku a na různých, na různých sítích sociálních, protože jsem, jsou tam lidé a já jsem se to dočetl jeden, to jeden prásknul někde člověk, že má 30, 30 účtů různých pod různými jmény, různými niky a píše, a aby rozvířil debatu, tak se tam taky hádá sám ze sebou. Je to taktika, aby se zvýšila eh, ta debata, aby se lidi začali hádat a aby tam psali. No, ono to za prvé přináší peníze na reklamy a za druhý eh, tam vzniká dojem, že to je, velice podporovaná strana. Nejvíc mě potěšilo a rozesmálo, když jsem někde slyšel, že pan Volný má 40% preferencí. No tak to asi dělali na, na jeho mítingu a dělali to mezi jeho příznivci. Jinak jsem byl stále přesvědčen, že se do sněmovny nedostane. Mám tady maila, já ho nebudu číst, jenom řeknu, co tam píše, pán, že poměrně rád poslouchal velmi rozumné názory Tomáše Vandase z dělnické strany sociální spravedlnosti u nás v rádiu a velice ho potěšilo, když tehdy opakovaně u nás v rádiu Tomáš Vandas prohlašoval, že se dělnická strana rozhodla, že nebude kandidovat a že podpoří tedy SPD, aby se netříštily hlasy. A že teď s hrůzou zjišťuje, že se pan Vandas a dělnická strana dala do služeb volného bloku a kandiduje za nimi, a že to pan Vandas vehementně a progresivně eh, prezentuje na Facebooku a na sociálních sítích, Twitteru a nevím, já tam nechodím. A že ho velmi zklamal. Já bych se vám přiznal, tak já jsem taky věřil, že protože znám Tomáš, je to rozumnej, vel, velmi rozumný chlap, takže on přišel na to, že je lepší nekandidovat a netříštit hlasy a podpořit jednu jedinou relevantní stanu, která má šanci uspět a pak se s ní eventuálně dohodnout na nějaké spolupráce a nebo dokonce i na nějaké spolupráci, co se týče komunálních voleb protože tam dělnická stana už uspěla a má šanci občas uspět. Ale tím, psal pisatel, jmenuje se František, já vím celý jméno, ale on se, nemám pověření to příjmení říkat. On říkal, že tohle to je podraz, protože on, aby tam podporuje to uskupení volný, volný blok, proto, že tam má na kandidáce své lidi. Co tím chtěl dosáhnout, já nevím. Já jsem stoprocentně přesvědčen, že volný blok nedostane ani 1,5%. Možná, že se pletu, že těch 1,5% dostane. Ale každopád, a to se v podstatě jedná skoro 9 milionů korun při jednou věc, 1,53% je 8 milionů a 700 tisíc, nebo tak nějak. Necelých 9 milionů. Takže možná na to dosáhnou, ale v žádném případě nedosáhnou na 5%. Takže se do sněmovny nedostanou a dělnická strana Tomáš Vandas, aspoň podle toho pána, si zavřel dveře podpory do komunálních voleb. Je mi to líto. Protože já jsem si s Tomášem Banda jsem rozuměl, a už z našeho posledního pořadu společného jste mohli poznat, že nechápu tohle to jeho rozhodnutí, ale má na to právo. Takže bych chtěl jenom upozornit, že tady není nebezpečí, že se dostanou do sněmovny flákance a takové, takové ty týp, týp, týpky, kteří neřeší, problémy diskuzi, ale ranou pěstí. Proto se taky ten volný blok někomu líbí, určitým typu lidí. Ty se tam určitě nedostanou. A navíc, navíc, když si tam dají jako volebního lídra v Praze paní Bobošíkovou, která už kandidovala do všeho, do čeho mohla kandidovat a kandidovala za všechny možné různé strany. Dokonce Přistoupila na to, aby se někam dostala, že bude kandidovat na prezidentku Česko České republiky za komunisty, což by mě ani nevadilo. Ale ona předtím byla jasně a zásadně proti komunistům, protože se od vzniku televize nova 2004 vznikla televize nova, a ona tam byla, měla tam ten pořád, kvůli tomu, se dostala do Evropského parlamentu, tak ona nebo 2002 vznikla, to je jedno. Tak ona se tam jasně vymezovala jako zarytý pravičák, ale vůb, vůbec jí nevadilo, když si kandidovali KSČM na prezidentku, tak s vidinou, že by mohla být prezidentka, tak to vzala. Pak kandidovala za vše možné strany, asi sedmkrát už přezměnila stranu. Tahle ta paní je, je nevolitelná. A jestli, jestli si myslí, Pan, paní Wolfová, protože pan Volný není ten, kdo to celý řídí a jí bez tím. Tím je paní Wolfová, protože si nikdo z těch příznivců, kteří tam křičejí na těch 50-100 hlavých demonstracích, kteří pana Volného adorují, tak si vůbec neuvědomují, že Volný blok byl založen paní Wolfovou v roce 2011. Mezitím ho uspala a kandidovala za něco jiného i a blok proti islámu a já nevím co ještě. Všechno zničila v podstatě. A teď, když se tady objevil jakýsi poslanec s jménem volným, no taky osvítil duch svatý, spíš podnikatelský a říká si, herkot, na tom bych mohla něco trhnout, volný se jmenuje ten poslanec a já mám volný blok a už to jelo. Ale ona to všechno diriguje ze zadu. Takže tady nevidím nebezpečí. Ale vážení, já tady vidím veliké nebezpečí a já jsem si to dneska počítal. Podle, podle preferencí, které jsou k dispozici. A nedopadlo tam SPD vůbec špatně. Já nevím, co to bylo za agenturu. Ale tam u, u, dokonce přiznávali SPD mezi 15 15, asi nějaký procento, a přeskočilo před, um, kolajici spolu. Ale i tak, když počítám, že vyhraje volby ano, a ono je vyhraje, dostane se do sněmovny i šlachtová přísaha a bude mít těsně přes 5%, to znamená asi 7 poslanců, 8 protože se to týka zvýšilo. Jinak e, stan měli 5,2 měli pět poslanců, takže teďka bych měli o, o dva víc asi. Takže oni by s tou ods samozřejmě s topkou, která jinak je nevolitelná, oni by dali dohromady tu většinu. A to je špatné zjištění. Umíte si představit ministrní paní Pekarovou Adamovou? Umíte si představit ministra pana Fialu, Petra Fialu? Pamatujete si ještě, když dělal ministra školství, jak to byl strašně slabý ministr, který neuměl se vyjádřit, kde si tam, kde kdo dělal, co chtěl na tom školství? A teda ten člověk by měl dělat vicepremiéra Babišovi? No i mě z toho jí má hrůza. A tak si říkám, jediná možnost je, že by muselo SPD, získat obrovský počet hlasů. Tak veliký, ono to nevyhraje, že by bylo, to ne, ale tak veliký počet hlasů, aby mělo aspoň 35, 40 poslanců. Protože ten vítěz, vole, podle počtu, teď jich má babi 78, taky bude mít, dejme tomu, 70. Ale aby tam opravdu bez SPD nemohli udělat 101 koalici protože nepředpokládám, možná jsem naivní, ale nepředpokládám, že by se Babiš přece jenom podvolil tlaku piráctva a poslouchal ty žvásty pirátů. To, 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 zatím nepředpokládám. Ale on spíš cílí právě na ods a doufá a možná, že si i platí šlachtovou přísahu. A takže, co nám zbývá? No samozřejmě říkat, že musíme volit co největší míře SPD. Dělá se, dělají se tam chyby. Já jsem taky kolikrát s překvapením zjišťoval, že jsou tam volební lídři, který vůbec neznám. Například vezměme Prahu, všichni známe Jiřího Kobzu, ten je na čtvrtém místě. Ale volebním lídrem je jakýsi pán nerušil. Já jsem v životě to jméno neslyšel. Dodnes nevím, kdo to je, kromě toho, co jsem si přečetl. A toho dá na první místo. To samé v jeho českém kraji je jakási posudková lékařka, kterou ani lékařská komora lékaři v jeho kraji neznají. Ale i přesto, prosím pěkně. Je to jediná strana, která stojí za to, abychom jí to tam házeli. A pokud nebude mít opravdu hodně hlasů, hodně procent a hodně mm. <kly> poslanců, tak Andrej Babiš, ano, s ODSkou a šlachtou daj dohromady sto a budeme se divit. A to ještě není vyloučeno, že se nakonec nedomluví i s Piráty. Protože to, kdyby se domluvili tyhle ty všichni proti SPD v podstatě, no tak SPD, i kdyby mělo 50 poslanců, nebo 70 poslanců, no tak jim to není nic platné, všichni proti ním. Ale pak by se dělí věci. Takže tyto volby opravdu budou přelomové a budou v, pro všechno. A půjde nám o všechno teď. Já jsem tam měl ještě jeden, jednu, to je jedno téma, co který jsem s vámi chtěl a teď jsem na něj zapomněl, protože jsem si to napsal, ty témata na nějaký papírek, a ten jsem ztratil. Někam jsem ho založil, takže nevím. Takže teď už tedy se podíváme, jestli jste mi psali nějaké sms -ky. Jo, takže se dáme do toho. Můžete i volat na, sam na telefonní číslo 731, 720, 756. A e, můžeme si už o tom povídat, ovšem. Co jsme si tady povídali. Telefon mám zapnutý, takže můžeme jít do toho. Tady jsem dostal, jen se na to podívám, e maily. Takže představte si, že už máme další sochu, Marie Terezie. No takhle ne, ona to není. Ta, ta naše socha vypadá, jak, jak, jak figurka. Ale Marie Terezie má sochu i v Užhorodu dokonce. Užhorod taky se rozhodl, že Marie Terezi, ale Marie Terezi v Užhorodu, to je socha. Opravdu je to, já to tady mám před sebou, to je ženská, kdo je Marie Terezie, když je teda štíhlá, ona nebyla štíhlá, ale je to socha. A podívejme se, jaká socha je to u nás od toho našeho umělce. No to je strašný, vypadá to jak figurka z člověče z To je opravdu, to je opravdu a stála 4 miliony, jo. Tak aspoň víme, kam se naše peníze, kam se naše peníze. Takže našemu posluchači Ferovi děkuji, že mi to poslal, protože tady jasně vidíme, že to, jak to tady chodí. Tak další věc. E, víme, že se tady, e, takže máme tady telefon, teď se se všimnul, tak já ho beru. E, dobrý večer, Pepo, už to vidím. Hezký, hezký podvečer ještě, u mě svítí sluníčko. No, ještě. u mě taky, no, já jsem říkal říkat večer, protože, tak podvečer, ano, máte pravdu, ano. tady mi svítí sluníčko taky. Jo, jo, ještě, ještě, ještě nám svítí. Zatím svítí. Po tom potom škaradým víkendu, že jo? Taký no. byl. Pane kapale, já se chci vrátit k tomu očkování. Mm. Jo? Dneska mě to utvrdilo jenom v tom, že se jedná prostě o genocidu a o biznes. No jistě. Jo? Protože potkal jsem člověka, který se prostě pohybuje takových nečistých věcech, už jako odmala. Hmm. A, a e, to jsem se s ním dneska bavil a, a pak přišlo téma očkování a on, že e, si to zaplatil. Jo, že si zaplatil normálně papír, že má, e, že je očkovaný proti kovidu e, covidu, proti hmm. dávka hmm. A, a, přitom, a přitom mu dal normálně C. Jo. E, takže Musíme si uvědomit, když jsem si to pak dával dohromady, přemýšlel jsem nad tím, tak uvědomit si, že poslanci nebo tahle ta naše garnitura si uzákonila přeci, že oni nemusí že jo, se vakcinovat. Potom v doktoři jedou, jedou s nimi v tom doktoři, takže i třeba kdo má známýho, tak doktor mu to taky napíše, jakoby, že je třeba vakcinovaný. A jde prostě o to opravdu tam nahnat ty lidi obyčejný, jo, pro ně jakoby, pro ně obyčejný, <tějný> no to, nebo, nebo, nebo ovečky a proto oni to prosazují, protože oni si to všechno takhle zaplatí, vymyslí si oni ně nějaký tyhle papíry, jo, protože vím, že dřív se taky třeba nikdo neměl výučák, tak šel a koupil si nějaký výuční list, jo. v Plzni je něco podobného, že jo tam si zaplatí... Vysokoškolství uh, diplom, ano. Vysokoš ano, jo. Takže takhle to tady ta korupce a všechno ta, to takhle tady normálně funguje. A prostě ten, kdo není hloupej, tak s tím takhle jakoby vyčvůrá, jo. Uh, takže ta vakcinace je opravdu jenom pro ty lidi, uh, prostě pro nás, jo. No ano, a ano, a pro nás opravdu lidi, no. Ano, ano. A na to chci upozornit posluchače právě, aby opravdu nepodlehli v nějakému tlaku a vyhli se největším ovloukem e, vakcinaci. Jo. E, protože e, lidi neumírají. Jo. Je to, e, Když to člověk chytne tak, e, a podchytí to, dneska jsou na to i ty léky, to taky víme dlouho i vermexin a isoprinosin a, a další. Takže dá se to normálně v klidu vyléčit, kdyby něco a a hlavně se nevakcinujte. To je takový opravdu apel. O volném bloku to víme už dlouho, že jo? O panem Volným a o paní Wolfové. Já si myslím, že oni si tam nedostanou, s tím s váma souhlasím, ale já jsem dneska nějaký optimista. A já věřím, že SPD vyhraje. No, tak to jste veliký optimista. Já ano, se snažím. Jsem... optimista. Já jsem taky optimista. Já jsem taky optimista, ale snažím se být zároveň realistou. Já bych si přál, aby bylo SPD, aby byla druhá. Ale že by vyhrála. bylo by to nejideálnější, ale asi se to nestane. Já si myslím taky, ale říkám, dneska asi jak vidíte na mě to sluníčko ještě, že jsem na zahradě tak to chci vidět trošku optimističtí a dneska si říkám, že SPD prostě vyhraje a věřím tomu, věřím tomu. Bylo by že to, prostě, bylo by to krásné, ano. Že lidi se zpamatujou prostě a úplně to tady prostě zvolej toho člověka, který prostě to tady dá dohromady a začneme na novo. Uděláme tlustou čáru a budeme ovšem rozhodovat my lidé. Prostě přímá demokracie budeme referendovat a, a tak dále. No ale to bych na dlouhou trať, že jo, musíme hlavně o tamtu dostat ti lidi, kteří tam jsou od revoluce. <laughs> jo, tož KDU a Piráti hlavně, e, Piráti ty, ty... No ty se tam dostanou každopádně a budou velmi silní, ale tam se jedná o to, aby, aby e, byla co nejslabší co nejslabší, ta koalice spolu, tady ODS, TOP 09 a AČ, KDU ČSL, protože já jsem přesvědčený o tom, po dnešním, dnešní tiskovce s Uršulou Fordenlajen, to úplně na mě vyskočilo, že no, no, no. on nikdy, babiš, nepůjde do koalice s SPD, nikdy. Ne, ne. Dostal diplom, že jo, nebo co to ano, tam dostal... No a oni jsou opravdu jak šílený. Oni jak tam žou přímým přenosům, že sváděla to na to počasí. Že že počasí se furt zhoršuje a tohle, ale proč se zhoršuje? Že? Protože tady to padá z těch letadel, křížkuje se tady od rána do večera v různý oblasti jo, a jedno s druhým a Čína, která je největší znečišťovatel vůbec na světě, tak tady nic nepodepíše. Tak co malá Evropa poč, i na počet lidí, obyvatel, co tady nějakou tak, ekologii? Tak, to, tohle je důležité, co jste řekl. No. Velký znečišťovatelé, Spojené státy, Čína, a, Čína. a vůbec Indie, Asie, Afrika, ano, ano. ty na to kašlou a ty si tam pojedou sami. A nás, Evropská unie díky tomu ekošílenství, jako tak nás ekonomicky zničí a v podstatě nás dostane mezi tu africkou rozvojovou zemi nebo do těch zemí podobných, jako jsou v Africe, které my říkáme, že jsou rozvojové. A to je ta neštěstí, kam nás spěje. Jenomže, když jsme viděli, nebo když víte, co dělá a jak se chová babiš, tak ten z Evropské unie nepůjde, protože on už si dneska vyjednal po tajmu. Já jsem o to přesvědčen, nikde se to nepsalo. Ale vím, že se vždycky jedná oficiálně o tom, co se dohodne a pak se jedná mezi čtyřma očima o tom důležitým. Tak on si uvjednal nějakou podporu zase dotace a já nevím, co ještě. Takže tomu korupce. No, přistě Evropská unie vznikla na korupci. Forma dotací je forma korumpování, nic jiného to není. Ano, ano, ano. To je ano, celkem, česně, to je tak, jasný. To je... Ale ano. že nemůžeme počítat s tím, že Babiš by byl nějaký vlastenec a že by se snažil nás, naši republiku, nějak před tím šílenstvím se Evropský komise zachránit. Ani náhodou. No. Ania. Ne, ne, ne. Když se, když se tam bavili o tom úplně, že tam děkovala přece, že se velmi zapojili do tohohle Green dealu, ano. Jo, že, že velmi se zapojila Česká republika a tak dále. Jo. A úplně mi bylo blivno, když chválila uh, na začátku uh, tu operu naší jo, a, a to tak mi bylo úplně blivno. Říkám, ty babo jedna, co tady vůbec uh, uh, o českým do mě takhle mluvíš, jako i huba nepálila. Do toho. Tak <laughs> jo, pane, a... pane Pepo, díky. za díky zavolání. Pozdravuju posluchače, pozdravu posluchače Svobodného rádia a lidi, držte se a hlavně se nevakcinujte, pro boha. Mějte se hezky a naschledanou. Naschled. Tak a já teď těmu telefon. Tak teď těmu další telefon. Dobrý večer, nebo dobré odpoledne, slyšíme se. Dobrý podvečer. Zde kamionák Václav Pícha. Zdravím. Omlouvám se za slabší hlav. Živě z centrální nemocniční budovy s covidem na plicích. Chtěl bych pozdravit celou rodinu Svobodného rádia. Hlavně vás všechny ve studiu. A jsem v pořádku. Pan doktor, řeklo by se jinověrec, hmm. hubenej, pouští, hmm. tak jak jinověrci, ale velice mě překvapil mluvil na mě český. Hmm. A si u nás studoval? Mám tu, být, mám tu být na pozorování jeden až dva týdny. Hmm. Dvanáct dní už jsem si prožil menšího pekla doma, ale naštěstí jsem měl i zoprynosti a jinak jsem celkově v pořádku. Nemohl jsem chodit doma ani, ani tři metry, pomalu jsem hmm. pořádně hmm. neušel. Tady už jsem byl dvakrát na záchodě, zvládnul jsem to v pořádku, už jsem v dobrých rukách a poslouchám vás samozřejmě. Nevím, jestli se některé věci ohledně Ivana Kratochvíla na jeho podporu. Doufám, že se to rozvím později, nebo mi to, když tak zopakujte, pane Vladimíre. Ne, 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 ne. Zatím, jsme, a... zatím jsme se dohodli s Ivanem Ústně. Musíme to, musíme to ještě dořešit. E, protože tam jsou dvě varianty, tři varianty, musíme to dořešit. Zatím jsme se dohodli na, takové rámcové formě pohody, jak to budeme mít domluvené a do, myslím, právně dořešené v papírově, tak to ohlásím. Já jenom, jestli mi něco třeba neuteklo. Ne, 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 dohodu, ne, ne, já jsem jenom jen. říkal, že jsme se s Ivanem museli dohodnout, měli jsme tady pořád, dohodli jsme se na nějaký ty, ale ještě to nemáme dotažené, tak, abych mohl hlásit kam a se mají posílat peníze. Tak, tak zatím, zatím to nikam. Nám jen to jen prosím to vás dobře. neposílejte na náš účet, protože my si máme šilné problémy. Tady ten u tohohle toho, tohle je úplně něco jiného než humanitární pomoc postiženým tornádem nebo teďka těma záplavama. Tohle to je, je by jsme to měli s tím strašný problémy, Kdybychom to měli dávat účetně do pořádku, abychom si v podstatě neublížili, tak zatím mi neposílejte a včas to budu to oznámě kam a jakým způsobem se to bude dělat. Zatím ještě to není dořešené. Z toho, z toho sobotního pořadu, když jste tam vezli osobně ty peníze tak jste asi něco nahrávali na audio, to asi ještě teprve všechno přijde. Ne, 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 <ne, tak, ne, ne nepřijde. Dělá, ne, ne nenahrávali jsme. A já vám řeknu, pane Vásavé, proč my jsme se domluvili s těmi lidmi na jejich absolutní inkognito. Takže kdybychom je nahrávali, tak je tam ti, ti sousedi třeba poznají po hlase. Proto taky se nikde neobjevily fotky proto se objevily fotky bez lidí a fotky jenom s před... přepočítáváním peněz a ani audio jsme nedělali, protože máme to podepsané samozřejmě, ale právě protože i představte si, že i tam si ti lidé závidí nos mezi očima. Těm rodinám, co jsme přivezli ty peníze, tak tam přivezli nějaký, nějaká pomoc, nějaká firma střešní latě, a protože nemohli zajet na tu zahradu, tam byly spadlí ty baráky dva, no tak to složili před na ulici, před v těch troskách ještě neuklizených, na takovou před zahrádku. Do rána byly ty latě pryč. Jejda, jejda, to jsou věci, no, to Takže představit, oni říkali to, to ty lidi právě, zvod. že se že, že, zprosili nás o naprosté inkognito, protože by tam nemuseli taky potom vydržet. Takže ani žádná audionahrávka tam není. Video tam nebude, jenom to, co jsme tam uveřejnili, ty fotky z toho popadaného a ty ruce přepočítávající peníze. Musíme, musíme děkuji ctít děkuji. jejich, děkuji jejich inkognito. Děkuji. Děkuji. Tak jo. Zdravím celou rodinu Svobodného rády a Pane Váslavé, my vám přejeme, dáno. ať se z toho co nejvíc dostanete. Já vás chápu, já si to prožil taky a můžu vám říct, že dojíst, dojít si pár kroků na záchod, tak to byl výkon, jako když vylezete na Mount Everest. Přesně tak. Já jsem se třepal jak 90 letý děda. Ano, ano, hrozný. Takže vám držíme palce, ať se z toho bez bez následku. Jo, jo, věřím tomu, že jsem v dobrých rukách a hlavně hmm. boží. A chtěl bych pozdravit pány biskupy, pokud poslouchají a pokud ne, tak třeba se k ním dostane tato zpráva záznamem, že jsme stejně všichni v rukou boží. Děkuji moc. nashledanou. Naschledanou. Tak tady to byl kamionák Václav z Anglie a chudák postihlo ho to taky. Tak a, a tady nová vznikla v únoru 1994, ne 2004, jak říkáte, píše Karel Straka. No vidíte, tak ono to bylo v únoru 1994, no vidíte. Já vím, že tam ta čtyrka byla, ale v podstatě. No a právě hned ze začátku tam byla právě Váni Bobošíková. Takže jasně. Díky za upozornění. Nemám všechno úplně v hlavě přesně. E, další, dobrý den, táste se už o komory, proč odmítal jednat s Vandasem. Díky, Michal ptal. A říkal jsem to tady už i, i Tomášovi Vandasovi protože by ho mainstream roztrhal, že se spojuje s neonacisty. On si to nemohl dovolit. To za prvé a za druhý. Tomáš Vandas původně o žádné, říkal o podpoře SPD a nemluvil o žádné podmínce mít své lidi na kandidátce. To, to by si s ním klidně eh, v podstatě Zájem je pomáhal v komunálních volbách, ale v těchto volbách si nemohl dovolit dát na, na svou kandidátku někoho z dělnické strany. A taky to ztroskotalo právě na té podmínce, že tam chce Tomáš Vandas mít své kandidáty. Proto se to tam neobjevilo. A já se mu nedivím. Tak, teď je mu další telefonát. Dobrý podvečer. Marek Podpad dobrý podvečer. Já bych něco k tomu panu Šlachtovi. Ten pízel se do parlamentu, pokud nebudou volby sfalšované, nedostane. Každý. Je jen taková, taková blamáš agentury Hokus, focus, pokus Pokus. Hmm. To za prvé. A to se týká Dělnické strany. Tak bych posluchači Františkovi zkázal, že pan Vandas nikdy neřekl to, že. Parlamentních volbách podpoří SPD. On řekl, že se bude snažit dělat vše proto, aby se netříštěly hlasy vlasteneckých voličů. Tak ano, tak to přesně on, řek, ano. On kandidovat nebude. Kandidovat bude jen pár členů dělnické strany Sociální spravedlnosti na kandidátkách volného bloku. A to jen proto, protože zde, na rozdíl od kandidátek, SPD dostali prostor. Uh, jinak, pan Skála kandiduje za bolševiky a jemu tady nikdo nenadává. Posluchači by si měli uvědomit jedno, je to politická soutěž. Takže tak, naschle. Možná něco, možná budete poslouchat, možná nebudete poslouchat. Pan Vandas ano řekl, řek, že podpoří, neřekl doslova SPD, ale mluvil v tom smyslu. Jo, mluvil v tom smyslu a najděte si to na, na program, na, na archivu, vážený pane. On jednou tady řekl dokonce, a já si to pamatuju, že jsem seděl vedle něj, že jediný, kdo má šanci se dostat do, do sněmovny z těchto těch vlasteneckých stran je SPD. A protože že se dělnická strana nechce stříštit hlasy, že nebude kandidovat a že podpoří vlasteneckou stranu. Jiná vlastenecká strana to vyplývá z logiky věci. Jestli znáte Aristotela, tak víte, co to je logika. Z logiky věci vyplývá, že jiná strana nemá šanci. A nemluvil nikdy o tom, že bude mít podmínku, myslí, kandidáty na kandidáce SPD. Jakmile tuto podmínku řekl, no tak byl celkem jasný, že si to Tomi Okomora a SPD dovolit nemůže. SPD je takhle napadána a podívejte se, jakou má dělnická strana nálepku. Já to, mě to vadí, protože já znám jejich program, znám Bandase, ale já se domnívám, že tady si udělal ohromnou chybu. V tomto udělal ohromnou chybu, protože volný blok nikdo rozumný vážně nebere. Když ten člověk nedělá politiku, když on jenom žve. A dělá tam šaška v té, v té sněmovně. Já jsem v životě neviděl nikde, na žádné úrovni, takového politika, který by tam dělal to, co tam dělá von. Stydím se za to, že je Čech. Protože takhle se politika nedělá. A jestliže se chtěl Tomáš Vanda zviditelnit, má na to právo, na všechno má právo, ale podle mého názoru udělal chybu. A jak mi psali tady naši posluchači, i příznivci dělnické strany, tak mu to v podstatě vyčítají. A co se týče toho Josefa Skály, tak e, vážený pane, Josef Skála je člověk, za jeho švedení by komunistická strana Čech a Moravy vypadala úplně jinak. Je to člověk, který je velice moudrý, Zdělaný, čestný a hlavně je vlastenecky zaměřený, je vlastenec. Takže proč bychom mu nadávali? Naopak, kandiduje až na pátém místě. A já věřím, že ho voliči KSČM v Praze budou kroužkovat stejně tak, jako voliči SPD v Praze budou kroužkovat jedním jediným kroužkem číslo čtyři Jiřího Kobzu. Když tam dáte dva ty kroužky nebo tři ty kroužky, tak rozmělníte hlasy. A tam se musí sečítat hlasy na přeskočení kandidátů, kandidátu nad ním. Tam někdy bylo spočítané, kolik musí mít kroužků, aby mohl přeskočit to jedno místo. Já si to nepamatuju, ale do těch voleb si to zjistím a budu to tady říkat. Takže a voliči SPD by měli, měli kroužkovat číslo 4 a voliči KSČM5. Nic na tom není, jsou to slušní lidé. Na rozdíl od pana volného. Protože tito lidé dělají politickou práci tak, jak se politická práce má dělat a nikomu nevyhružou flákancema. Tak. Další SMSka. Dobrý podložit, pane kaple. Znáte dobře pana Tomia i pana Vanda, se nešlo přes vás? v pomoci zkuste mezi nimi kvalitní spolupráci. Děkuji, Michal 62. Nešlo, pane Michale. Nešlo a je to logické. Tady neumíte si představit. Podívejte se, volný blok je mediálně propírána. Už se tam píše o tom. Už jsem viděl na, na e-dnesu, na seznamu, na, na, na aktuálně na všech serverech, co jsem prohlížel tak už tam teď píšou, že se volný spojil i s neonacistickou stranou dělnické, Tomáše Vanda se s neonacistickou stranou. Žádná neonacistická strana to není, ale původní dělnická strana byla kvůli tomu rozpuštěna a ten mainstream takhle to bude řvát do nekonečna na, toho, na tu dělnickou stranu a to žvou na volnýho. Umíte si představit, co by se dělo, kdyby se objevili na kandidátkách SPD Tomia Okamory, i když to už není SPD Tomia Okamory, ale kdyby se objevili na, straně, na kandidátkách SPD kandidáti z, dělnické strany, umíte si představit, jak by, jak by je ta, ten mainstream? Už teď se kydá kýble hnoje na SPD, už teď jsou někteří lidé malověrní a říkají ale ono, tamhle to, ale tamhle to. Umíte si představit, kdyby do nich ten mainstream začal bušit dělostřeleckou palbou spojením SPD s neonacistickou dělnickou stranou Tomáše Vandase? Ty by ho mediálně roztrhali. Já se naprosto nedivím, naprosto nedivím, že to mi ho striktně odmítal. Dávat kandidátky s označením DSSS na, svoj, na svoje kandidátky. Ještě kdyby ty lidé byli jako nezávislí, což Tomáš Dvandas nechtěl, ale Tomio Okamora si nemohl dovolit, a jeho vedení taky ne, celé, celé strany, něco takového připustit. Protože to by byl konec. I ti voliči kteří jsou dneska skální, tak by byli znedůvěryhodnění, protože chtějí volit kandidáty SPD a ne dělnické strany. A na druhou stranu, já osobně, už jsem to říkal několikrát, tak jsem předpokládal, že se nebude jednat o mocí mermo být viděn kandidáti dělnické strany na kandidátkách, byť uhnutí, které nemá šanci se tam dostat. Je to stejné tříštění hlasů, před kterými Tomáš Vanda svaroval, stejně tak, jako kdyby šli do voleb sami. Je to tříštění hlasů. A ti, který jinak, ale je to, máme před 8 hodinou, je to tříštění hlasů. Takže já jsem ty, tu schůzku, pane Michale, zkoušel dávat dohromady, ale to mi on nechtěl. Nakonec tam nominoval nějakého svého zástupce a to už bylo pozdě, protože už byl Tomáš Vandás domluven, domluven s volným. Tak, já jsem z toho strašně špatný, protože došlo přesně k tomu, před čím jsem varoval a nejenom já, ale varoval předtím i Tomáš Vandas, došlo ke tříštění hlasů. Teď si vemte, že třeba SPD dostane, teda volný blok opravdu dostane 1,5%, což by odpovídalo asi 70 tisícům lidem. A to jeden těch 70 tisíc hlasů, kdyby dostalo SPD, tak z tomu, co dostane navíc, tak by to byli další poslanci. Ale takhle ty hlasy, těch 70 tisíc hlasů, a je úplně jedno, jestli stát z našich daní vyplatí těch 9 milionů nebo ne, nebo jestli budou mít víc procent, tak víc, jestli nebudou mít 1,5 procent, tak nic. To už teď je tak vedlejší. Ale ty hlasy v podstatě, prosím vás, házíte pirátům, házíte babišovi, házíte je e, spolu. Té koalici, tomu slepenci. Uvědomujete si to? Všechny strany, které se na, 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 nazývají vlastenecké, u volného to není vlastenecký, tam je to obchodní artikl. Protože kdyby byl vlastenec, tak nebude celá léta vydělávat na chudobě. Slušný člověk by to neudělal. Abych se styděl, abych nikdy, kdybych měl chcípnout hlady, tak bych nikdy nevydělával na chudobě. Tak jako to dělá pan Volný. V životě bych to neudělal. Je chyba SPD, že si to nezjistili, než ho vůbec uh, přijali. Tak ty to je přesně to, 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 před čím jsme varovali tříštění hlasů. A všechny ty hlasy budou ne tak, jako to bylo do Dontově metodě, kdy nejvíc bral vítěz, ono to bude rozrožení, víc, ale i z těchto hlasů dostanou mandáty, Piráti, Fiala, Pekarová, Pabiš. To si musí ti lidé uvědomit. A jestli jim to nevadí, tak je mi líto. Tak to dopadne českým národem tak, jak to dopadá s národy západní Evropy. Vážení přátelé, máme 20. hodinu, a já teď pouštím na počest Frantína Dvěda jednu jeho nádhernou písničku, kterou hrál a zpíval v roce 96 na Strahově. Franta Nedvěd, Skládanka. Pak se budou hrát písničky už normální. Tak je po přestávce, já jsem zase tady a jsem tady a doufám, že se budete ozývat. A teď mi tady napsal krásnou sms Kujka Jirka Spardovic. Hey, dobrý večer, vážený pane Vladimíre. Těšil jsem se na dnešek, a já bych si v zájmu odlehčení dovolil na, navázat na vaše povídání s panem Kratochvílem. A chtěl bych se zeptat, zda jste vedle toho hřebenu v kapse a dalšího měl taky somračku tašku od plynové masky, což také patřilo do, to, do toho imič, jak se o tom minulý týden hovořil, a také v létě kristusky a v zimě důchodky. Eh, tak to pro toho tak to pro trochu toho úsměhu v té dnešní neveselé době. Díky a srdečný pozdrav Jirka z Pardubic. Já jsem tu somračku měl, ale neměl jsem masku od plynáče, protože jsem ji nesehnal. Ale samozřejmě jsem, kromě toho, že jsem nosil džíny, které se tehdy skupovaly v Tuzexu, že jo, a začínaly, tak jsem nosil štruksy to byly takové ty kalhoty, oni tomu říkali za první republiky cvilinkový, takový, takový, byla to taková divná látka, mělo to takový vzorky, jako podlouhlý, a byly to do, až ke nastřelený na těle, že jsem si nemohl ani sednout, a od polovičky lítek se to rozšiřovalo do zvonu velikého, tak to jsem nosil. Samozřejmě důchodky, ty, ty byly, ty byly, ty se museli nosit, to jsme měli všichni. A kristusky jsme měli v létě, máte pravdu, to se nosilo. A navíc v těch dlouhých hlasů <laughs> jsme, jsme si, aspoň teda já jsem si tam zapletnul, zaplít, zaplítal, takový barevný korálky, takovou šňůrku z korálků v těch vlasech a našim mým rodičům se to nelíbilo a já jsem si na tom hodně zakládal a jednoho dne se stalo, že se ráno probudím a ty vlasové šňůrky s těmi korálkami byly pryč. Já jsem zkrátka usnul, spál jsem jako dudek a, a můj táta vzal nůžky a ustřih mi to. No tak od té doby jsem to už těch vlasů nedával, ale nosil jsem tam taky zapletené korálky já se vůbec nedivím, že se na nás lidi, starší lidi v té době, třeba v mým teďka současným věku, dívali skrz prsty, ale my jsme tím tak protestovali v podstatě. Na druhou stranu se začalo už tehdy, pane Jirko, tetovat. Měli jsme tam kamarády, kteří si nechávali tetovat na ruce nějaký tým, nějaký ty emblémy a značky a, a, ta značka proti, proti válce, jo, taková ta, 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 špička, tak to si tam nechávali tetovat, ale já jsem, to ne, já jsem, to neuznával, já jsem nikdy se tetovat nenechával, protože můj táta byl zavřený v Jáchymově kvůli, od, od bolševiků a Říkal, že měl největší problém s těmi spoluvězni, protože se tam nechávali tetovat a on to neuznával, takže se tam nechal tetovat a vyprávěl mi o tom, jak tam byli ty lidé po A jednou za ním přijel jeden ten spoluvězeň k nám domů a to mi bylo asi 12, 11 a bylo to v létě, on měl rozhalenou košili a měl potetovaný ty prsa, mně se to nelíbilo. Takže ty tetování tehdy začalo už taky, a to já jsem neměl, to teda ne. Ale jinak to byla tato doba krásná, protože hlavně jsme byli mladí. No. Dobrý večer, pane kapel. Díky bohu, že jste pícha, píše Michal z Brna. Pane Michale, já zase říkám díky bohu, že jste vy, naši posluchači, to je zájemné. My jsme tady pro vás. Děláme to pro posluchači, neděláme to sami pro sebe, všechno to si děláme a samozřejmě nemáme vždycky stejné názory s našimi posluchači, ale i s našimi hosty. To je taky běžné, ale každopádně dokud nás, dokud nás nezavřou, tak tady budeme pořád. Ale zase vám řeknu, ono to, ono to už je docela náročné, když si uvědomíte, že se vysílá každý den a celá léta bez přestávky, tak kolikrát by si člověk už chtěl odpočinout, ale ono to nejde. Takže já jsem rád, že nás posloucháte a díky za to, že jste. Další, další SMS. -ka. Dobrý večer panu Kapalovi a všem posluchačům tak k nám zavítala návštěva z komise z EU. Zřejmě dokonalé překvapení pro pana Babiše. Kdyby vláda přijela návrh SPD, jak se dopracovat k našim českým zatolaným miliardám podcivým způsobem, nemusel, nemusel by náš prezident i vicepremiér, teda premiér i vicepremiér Havlíček skákat radosti nad takzvaným národním plánem obnovit ČR od EU 180 miliard korun. Pro nás Češ, Čechy v celé Evropě dobře známý daňový ráj bylo uděláno maximum, píše posluchačka Emma. Víte, paní Emo, máte pravdu. Máte pravdu v tom, že kdyby se opravdu nerozhazovaly peníze strašlivým způsobem, takže by ta sekera státního rozpočtu nemusela být tak veliká. A co se týče těch 180 miliard korun, tak, kter, nad kterými jásal pan premiér Babiš a úplně úplně se klepal, tak no, o Havlíčkovi ani nemluvím, tak bychom si měli uvědomit. A teď používám slova před čtyřmi lety, které prohlásil pan Babiš, když byl jmenován prezidentem, aby sestavil vládu a dostal od Merklové za uši, že chce jít do Holportu nebo do vlády, do koalice s SPD, zakázala mu to a s tím, že jinak bychom nedostávali, nedostávali dotace a že musíme přijímat migranty, protože nám Evropská unie přeci ty peníze posílá. A on tehdy prohlásil, že každý rok z České republiky, a bylo to i v mainstreamu před těmi čtyřmi lety, každý rok z České republiky odchází 800 miliard až bilion korun pryč. Bylo to v celku. Platíme šílené peníze do NATO, platíme šílené peníze do Evropské unie, nemáme tady zdaněné, zdaněné dividendy našich, našich korporací, které tady vydělávají těžké peníze. Nemáme tady zdaněné dividendy bank. To všechno jde dohromady, dává těch 800 miliard až bilion korun, jak říkal tehdy Babiš. Takže jestliže nám teďka milostivě z našich peněz něco dají zpátky, tak my se klepeme a kratlík. A přitom, kdybychom tyto peníze nevodváděli, tak jsme tady nemuseli mít vůbec žádný dluh. Takže to je taky důležité si říci. A druhá ještě jedna věc je, celý systém Evropské unie, ne té první, toho Evropského hospodářství a společenství, tak to bylo v celku dobré. Ale teď, co se z toho vyvinulo, tak je čistě korupční, korupční spolek. Protože ty dotace nedělají nic jiného, než že korumpují politiky jednotlivých států, aby skákali tak, jak pískají v Bruselu. A pokud opravdu, pokud se nestane něco, že by se rozpadla Evropská unie zevnitř, tak já se obávám, že pokud na Vystoupení z Evropské unie u nás v současné době a v budoucnu úplně ztrácí smysl, protože na to není za prvé politická vůle a jak to tak vypadá, tak ani nebude. A za druhé, umírají starší voliči, kteří si pamatovali suverénní stát, i když jsme byli podknutou RVHP a moskevských komisařů ale ty nás nechávali žít. Ty nám nechávali naše firmy, naše podniky, naše fabriky. Nechávali nám naše zemědělství. Nechávali nám a navíc podporovali naši armádu. Armádu systémem teda braneckým. To znamená povinnou základní vojenskou službu. To všechno nám Evropská unie po dobu našeho členství tak to všechno nám sebrala, to všechno nám vzala. Teď dokonce nám diktují i to, kolik si smíme vypěstovat tady rostlina jakých, nesmíme tady mít cukrovku, protože to je monopol Evropskou unii, daný Polákům, musíme kupovat polský cukr, nesmíme tady je tady záměrně ničené zemědělství, abychom museli kupovat dotované výrobky západních zemědělců. A toto všechno, toto všechno nám kompenzují těmi milodary dotacemi, když jsme si je ještě notabene předplatili. Já nevidím východisko, protože když jsem dneska si přečetl, jak se choval, a kousek jsem viděl, jak se choval pan Babiš, tak já jsem vždycky říkal, že piráti jsou horší než Babiš a na tom trvám. Ale jenom o malej kousíček. Jenom ty jsou přímo řízený a Babiš ten jenom poslouchá. Takže bude to mít Okamura příští sněmovně zase velmi těžké. Zase bude velmi těžko cokoliv prosazovat protože ho do té vlády nedají. A každý, kdo trošičku se vyzná té politice, každý, kdo byl aspoň jednou v nějakém zastupitelstvu, kde, bylo, kde byla koalice a opozice, a tak ví, že z té opozice se neprosadí téměř nic. Já jsem byl dokonce svědkem toho, že my jsme jako opozice navrhovali velmi rozumnou věc a koalice to zakázala z principu, nebo neodhlasovala z principu, že přeci, když se ptali jednoho toho koaličního zastupitele, proč hlasoval proti našemu návrhu, no přece nebudeme hlasovat s opozicí. A přitom se jednalo o velmi záslužnou a dobrou věc, na kterou koalice nepřišla. A potom asi za rok a půl ten samý návrh dala koalice, a pak to prošlo. A takhle to vypadá i ve sněmovně. Takže navíc, jestli se pamatujete paní Emo a vy, vážení posluchači, kolikrát o kamorál ve sněmovně hovořil o tom, že by se mělo teď v době covidu a pozastavené ekonomice za celý ten minulý rok, rok a půl pomaluž, takže by se mělo najet na jiný systém. A to, že by se měly zrušit všechny vládní zakázky na to, co nemu nemáme stoprocentně nutně nepotřebujeme teď hned. Měli třeba na mysli zakázky armádní, protože ty vrtulníky budou stát 17 miliard. Jenomže ono to nebude 17 miliard. Oni potom budou se platit i, platit i to zázemí technické, opravy a všechny tyhle protože naše firmy na to nejsou zařízené, na tyhle americké vrtulníky. To bude stát další peníze. Na co potřebujeme teďka dalekonosná děla César od francouzů? To se chystáme jít střílet na Ruskou federaci od nás? Na co potřebujeme, jak to říká Martin Koller, farmářské auta terénní, farmářské auta, když to pro armádu bude úplně na nic? My jsme koupili pandury jako bojová vozidla, ale v Afganistánu tam jezdili pořád naše vejcasky jako nejlepší. A dokonce jsem od jednoho mého známého, který tam byl dvakrát na misi, tak jsem se dozvěděl, že ty slavné americké terheni auta z písku zapadly, tak onem volali rádiem na naši základnu, by jsme tam poslali vejcasku, aby je vytáhla, protože jediné auto, které tam jezdilo úplně normálně po té poušti, po, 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 tom, terénu, co tam byl, tak byla naše vejcaska. 50-60 let starý auto. Myslím konstrukčně. A jezdili Ford. A nebyly tam vůbec žádný pandury. Pak se srazí s pandurama paní ve Fábii a by zpravili za dva měsíce, nebo za měsíc byla opravená, a pandury tam stály ve opravě dva roky. Tady se vyhazovali peníze. Tak tady by se mělo šetřit. A navíc, už se o to snaží i řekové, už se o to snaží Poláci. Maďaři ne, Maďaři byli fašisti. Ale proč naše vláda nikdy nevyžadovala reparace za? okupaci, za druhou světovou válku. To by bylo pěkných pár bilionů korun. To by byly pěkné peníze. Já jsem někde četl, že bychom tím měli zaplácnutej ohromný dluh. Ne, to se neplatit. A platit nebude, protože dneska máme tady čtvrtou říši německou se sídlem v Bruselu. A pak se tady dostaneme 180 miliard korun na to, aby jsme byli poslušnější, aby jsme byli ještě větší kolonie, než jsme. Tak, další telefonát. Dobrý podvečer. Stište si já... rádio a můžeme Dobrý. si povídat. Na to, aby jsme byli poslušnější. Stište byli... si rádio, Kolonii. protože já slyším rádio, to má spoždění. Musíte si stišit rádio a mluvit do telefonu. Dobrý podvečer. Takže, panovi to nedošlo. Tady píše paní Emma, Pokud neodejdeme z EU, naše země skončí. Já mám taky takovou obavu. A ještě jedna věc je tady. Naši politici, a teď nemyslím jenom ve sněmovně a především v senátu, ale i ti, i ti kteří by se politikou zahraniční zabývat vůbec neměli, mám na mysli nějaké starosty, tak díky těmto lidem. Je Česká republika spolu se Spojenými státy jako jediné dvě země světa zařazeny Ruskou federací mezi tzv. nepřátelské státy? Oni to mají rozčleněné. Někde mají státy, se kterými se baví normálně, to jsou neutrální. Pak mají státy, které jsou s nimi přátelské, jako třeba Srbsko. Pak jsou státy, které je sice jako Ruskou federaci nemusí, ale zároveň nevystupují takovým způsobem proti ním. To jsou země, které jsou označeny jako, jako odmítavé. A pak jsou dvě nejhorší země, které dělají všechno to, aby rozpoutali, rozpoutali diplomatický a, nedej bože, i horký válečný konflikt, a to vedle Spojených států. Je i Československo, nebo Česko. Dneska Česká republika, ale Slovensko je v podstatě jenom o něco málo, jenom to nedělá tak viditelně a tak blbě, ale jinak je tam v současné podobě taky proti, protiruské. A to je, to je neštěstí, protože vzpomeňme si do historie: kdykoliv cokoliv přišlo, se dělo, tak nás Západ zradil v dávné historii zradil. Ale rusové nás osvobodili. Pravda, v 68. roce jsem přišli s tankama. Já když jsem se dozvěděl až po 90. roce, že se v 68. roce, které jsem, který jsem přivítal jako, jako člověk nenávidějící komunismus, protože mi zavřel tátu, málem mi zničili babičku, Chtěli pověsit jako živnostnici na strom nebo na kandeláber, tak jsem přivítal celý nadšený 68. rok. A byl jsem neskutečně na ty, na ty Rusy a na ty vůbec na ty Varšavskou smlouvu, to znamená těch pět států, neskutečně naštvaný. Jenomže po 90. roce jsem se čírou náhodou dostal k materiálům z 68. roku a já jsem s hrůzou zjistil a čím šel čas dál a dál. A viděl jsem, jak po té 80. No, tém hadráku, v 89., jak se to tady u nás měnilo k horšímu a k horšímu, jak jsme byli víc a víc v podstatě o zotrčování a nějaký, nějaká možnost cestování. Teď je to směšné, spousta lidí na ty cestování neměla zase. A teďka, dneska jsem četl, že jsou letecké společnosti, které bez covid pasu nevemou, toho turistu, toho zájemce, toho cestujícího. A dokonce jsem četl, že v Ruzini vyhodili z letadla Čechy, nenaložili je, kteří neměli potvrzení po bezinfekčnosti, tedy testy, které nesmí být do starší dvou dnů, ale měli potvrzení, že jsou plně očkováni. A přesto je vyhodili, to jsem četl. Tak jaký možnost cestování, jaká volnost cestování teďka tady je? Jenomže ten jsme tady, jak jsem říkal, měli svý fabriky, měli svý, svý maso, měli jsme svý kuřata, měli jsme svou, svý zemědělství, které nás uživilo a ještě jsme měli přežitky. Podívejte se, když jedete po, po naší krásné zemi na jaře tak je žlutá, samá řepka. Samá řepka. My jsme ještě, když to šlo před covidem, a letěli jsme se západní Evropy, tak jsme poznali, že jsme tam vždycky lítali na jaře, tak jsme poznali, že už jsme nad Českou republikou z toho letadla, když teda bylo viditelnost, protože třeba nad Německem je tu a tam žluté políčko, ty řepky taky, ale tu a tam. A přijeli jsme hranice a to byly lány. Jeden za druhým. Samá řepka. To je ten rozdíl. A já jsem přehodnotil celý ten 28, 21. srpen, protože kdyby bývalo nepřišlo k tomu 21. srpnu, tak jsme tady to, co tady máme teď, už měli tehdy. Tak jdeme na další otázku. Pane kapele, SPD už dávno ztratila brucovací tvár. Nedívte se, že lidé začínají přemýšlet o volném bloku. SPD z mainstreamova těla už neburcuje, píše paní Ivana. Jak má paní Ivano burcovat? Myslíte tím, že mají chodit na náměstí a požvávat, jako to dělá volný blok? Já už jsem tady kolikrát říkal, že zatímco pan volný na náměstí vyřvával proti, proti tomu zákonu na ochranu veřejného zdraví, tak SPD, Tomio Okamura, Radim Fiela, měli celý den jednání, kulární jednání se všemi poslaneckými kluby a přesvědčili je, aby to poslanecká sněmovna neodhlasovala. Kdyby se na to vykašali a šli na náměstí, tak by burcovali, ale poslanecká sněmovna by ten hnusný zákon na ochranu zdraví odsouhlasila. Takže to je asi ten rozdíl v té práci, víte? A to je přesně ono. E Každá, v podstatě každá revoluce, každá revoluční strana, když začne dělat tu práci, která je potřebná, a která není vidět. A není už ta strana těch revolucionářů s těmi prapory a výkřiky a pěstmi za to, tak si ti lidé myslí, že přestali dělat politiku pro lidi. Ale ono to je přesně naopak. Je to přesně naopak. A je mi líto lidí, kteří toto nechápou a ztrácejí, jsou malověrní. Volte si pana volného, já nikomu neříkám, aby ho nevolili. Já jenom říkám, že já mám, já mám rád lidi kultivované, chytré a nemám rád hulváty. Nemám rád lidi, kteří jsou zprostě jak dlaždič, kteří se chtějí prát jenom proto, že jim příroda na, eh, dopřála větší postavu, a eh, kteří, když ztratí argumenty, tak vytahují pěsti. A eh, když vidím, co v těch záznamech na tom internetu z té poslanecké sněmovny, jak se pan Volný chová, tak nezlobte se, paní Hivano, na mě, ale normálně inteligentní člověk by tomuhle tomu tomuhle tomu člověku, je to taky člověk. Tomu to člověku by nikdy věřit nemohl, protože takhle se politika nedělá. Pan Skála nebude tříštit hlasy? Ptá se Marek od Pardubic. Pane Marku, to si děláte srandu, anebo to myslíte vážně? Co pak? SPD někdy koalovalo s komunistickou stranou Česk Čech a Moravy? Co pak někdy táhli za jeden pro vás? vždy to vůči sobě vyhrazovali. Voliči KSČM nepřetahují hlasy. Je tomu naopak. Je spousta voličů KSČM, kteří pod vedením komunistické strany Čech a Moravy Vojtěchem Filipem a systémem kolaborace s Babišem tak tvrdí, že budou volit právě SPD. To není tříštění hlasů. Ty komunisti měli svoje vlastní voliče a těch skalní voliči budou ty komunisty volit vždycky. Stejně tak jako skalní voliči ČSSD nebo ODS. Tříští se hlasy pouze na takzvané vlastenecké frontě. Tam se ty hlasy tříští. Protože komunisté koho by volili jinýho, když jsou komunisty? ODS koho by volilo jinýho než ODS? Stopáci. Piráti, tam jsou vždycky po jedné straně. To jsou, to jsou kmenoví voliči. Ano, a občas se tam někdo utrhne z té poslední strany. Ale podívejte se, kolik stran, takzvaně, jak se označovaly za vlastenecké strany, kolik jich šlo jenom do voleb před čtyřmi lety. Kolik jich tam bylo. Žádná neměla šanci uspět. Ale všechny se chtěli zviditelnit a všechny ty strany doufaly, že dostanou aspoň 1,5%, aby dostali peníze. Tam je tříštění hlasů. U těch ostatních stran není. Tam občas nějaký volič uteče kvůli něčemu z jedné strany do druhé. Z ODS utíkali do topky, z topky zase do ODS, nebo potom k Pirátům, ale to jsou všechno jenom, to jsou všechno jenom promile, to jsou všechno jenom pár hlasů. Nikde se to, prosím, pěkně tak netříští jako na vlastenecké frontě. A je to všechno děláno tak, aby tomu tak bylo. Tak další telefonát. Dobrý večer. Já vás pane Vladimíre. Já, ne, já jsem chtěl jenom pro posluchačku uh, Ivanu se zeptat, jestli taky pokládá za normální, když si pan Volný ve sněmovně dá uh, k řečinskému, sto, uh, k tomu, uh, k řečinskému půjtíku, uh, židli, kde sedí a mlčí a potom, když ho odtahuje policie, tak ho pak zhodí a vytrhne mikrofony. Na to jsem se chtěl té Ivaně zeptat, jestli to je opravdu taky normální, že toto jako politik pan Volny. Asi je to burcující. Prosím? Asi? Asi to je burcující. Ano, ano, protože místo toho, aby tam něčím argumentoval, jo, tak tam e, mlčel, jo. A pot, pak si tam vzal stoličku a když ho odtahovala e, na, na, na základě příkazu Radka, e, toho, e, jak vám se mnije, ten, Vondráček, to, Vondráček. Vondráček zavolal policii a když ho jako, s ho odtahovali, tak vlastně zhodil ten uh, řečnický pultík a vytrhl mikrofony. Ano. Já vím. Věci to je normální. To rozhodně normální není. jako Takové chování jako poslance. Tak to je jenom pro upřesnění pro paní poslukačku Ivanu, uh, protože u mě, uh, u mě je volný blok absolutně nevolitelný. Jistě a uvidíme, jak <coughs> se začnou rozjíždět ty farmářské trhy, tak jestli to bude burcující nebo nebude burcující. Tam totiž uvidí všichni, kdo tam přijdou, kromě těch materiálů, které se tam politicky dávají, jako obvykle, tak uvidí, no. za kolik bychom si tady mohli kupovat potraviny. A největší směšnost je, jak ti někteří piráti a ty novináři mainstreamoví píšou, že to. Ty, ty zemědělci, že to dostanou od SPD dotované. Teď je to, teď je to směšné. To je, smysl, to je nesmysl. Teď přece, teď přece peněz jako ze stranických peněz, přece nelze ne financovat jako jiný účely, než jsou stranické, jako pro, pro, pro účely strany. Že, jo? Jenom, že to oni nevědí. On, no, ale oni to vědí, a, ale oni takhle boblbojou lidi. Přesně oni tak, ano, boblbojou lidi. Tak jo, pane Vladimire, já se to, to vše posluchači Svobodného rádi a přeju hezký večer vám taky ve studiu a pozdravu paní Soničku a Martina. Tak jo, mějte se. Dneska do, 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 dobrou. Dobrou. Tak já jdu na další sms -ku. Něco se mi to tady otevře. Aha, tak tohle to. Tak. Dobrý den, pane Kapele. Myslím, že volný blok těch 1,5% získá víc, ale ne. A pak se po volbách zasnějeme, jak se o ten příspěvek volný Wolfová a Bobo poperou. Pavel Masák, chet. E, tak my se to nedovíme, oni se poperou, <laughs> oni se poperou. E, někde, někde v soukromí. Ale můžu vám říct, jak to fungovalo se suverenitou, když tam byla paní Wolfová, paní Bobošíková a pan Hanik. Tak tehdy, a já teď nevím, jestli to bylo v roce 2010 nebo kdy to bylo, nevím, ale vím, že získali 4,8, asi 87, získali hodně procent těsně pod hranici vstupu do sněmovny. A pan Hanik tady u nás vyprávěl potom, když tady seděl, takže to dělalo celkem 39 milionů korun příspěvek státu. A když jsme se ho ptali, se Soňou, jak s tím naložili, no tak on řekl, no co, rozdělili jsme se to na tři díly. každý dostal, každý dostal třetinu. A to znamená 13 milionů korun. A já jsem se ještě zeptal, no a co dostali ty vaši voliči? A co by dostávali? My nemáme členskou základnu. To byli lidi, kteří nám dali jenom hlas, tak co by jsme jim dávali? Ani slovo nám pan Hanik neřekl o tom, že z toho platí nějakou další kampaň. Neřekl. kdyby to řekl, tak nemám důvod to neříkat. Tak, Tady ještě mám jedno. Já to přečtu. Dobrý večer, pane Kapal. Prosím, oslovujeme pátým pádem, ne prvním pádem. Jenom tomu pánovi, který se napsal jako podepsal jako vyšší princip, tak bych poradil, aby si zopakoval učivo čtvrté třídy, protože oslovujeme pátým pádem. Prvním pádem oslovuje se pejorativním způsobem. Tak, přestaňte urážet pana Volného. Vždyť je to hnus, co předvádíte. Vy svoje rádio živíte příspěvky posluchačů, to není vlastenecké, co předvádíte. Spamatujte se, děláte medvědí službu vlastencům. Zatím s pozdravem, vyšší princip. Pane vaší, vyšší principe, zaprvé urážíte e, tuto normu lidského chování. To si vyberte nějaký jiný, Jiný pseudonym. A za druhé, poslouchejte pozorně, co říkám. Já jsem nikdy v životě neřekl ani jedno jediné slovo o tom, že by lidé, příznivci volného bloku a pana volného, bojka, paní Wolfové, paní Bobošíkové, neposílali příspěvky. Ani slovo, protože to je věc těch lidí a mě do toho nic není. To je jedna věc. Druhá věc. Zjistěte si, zda to, co říkám, je od skutečně podloženo fakty. My, na rozdíl od pana Volného, neplatí nám posluchači členské příspěvky. Jemu, jemu ano. Dneska o tom hovořil, jsem to slyšel v, na jakém jeho videu. Naši posluchači nám samozřejmě na provoz přispívají. Bez toho bychom to nemohli dělat. Ale dobrovolně. My žádné členské příspěvky nevinucujeme. To jste panem naprosto vedle. Takže já teď musím vypnout ten, abych se tady dostal. E, omlouvám se, že jsem vypnul ten, ten telefon, ale já potřebuji vidět, to sms -ku. A, kohem, Jakou medvědí službu dělám vlastencům? Víte, co to je medvědí služba? Medvědí služba je, když se vlastně škodí. Já skutečným vlastencům neškodí. Skuteční vlastenci se nechovají tak jako pan volný. Skuteční vlastenci se nešplhají po zádech a jménu někam do parlamentu, aby v zápětí chtěli tento hnutí, které, po kterých zádech se dostali do toho parlamentu, aby ho chtěli zrušit a vyzískat z toho 60 milionů korun. Toto udělal pan Volný a já na to mám doklady. Písemné doklady, vážený. Takže jaká pak je to tam medvědí služba? Pan Volný není vlastenec. Všichni to poznáte. A vyšší princip si nedávejte. Vypadáte směšně. Víte, já mám ten termínus technikus vyšší princip spojený se skvělým panem Smolíkem v tom filmu vyšším principu. A toho vy vůbec nedosahujete. Tak, další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Já mám jenom zkaz pro, pro vyššího principa. <laughs> když on říká, že vy špinite, uh, pana Volného, jo, tak ať se podívá, co dělá pan Volný. On Ať je to Bobošíková, ať je to volný, kdykoliv něco má, pokaždé si do SPD a do Okamury kopne, ale ano, pokaždé. Ano, pokaždé, jo? ano. Jo, já, já to sleduju, a to to mě teda hodně štve. On nekope do někoho jiného, do nikoho jiného, jenom do Okamury. A věčně pokaždé. No protože takže, chce získat právě voliče SPD, no, na jinou... No, takže, no, ale tak, takže ať, ať ten vyšší princip jako nevykládá tady něco, jako že vyšpiníte, vyšpiníte volný blok. Co dělá on? Co dělá volný? Co dělá Bobošíkova? V jednom kuse. Ano. Jo, to, to, to to mě prostě štve. Jako, uh, uh, vyšší princip, on vidí pořád něco, jako že někdo furt ubližuje volnému, ale už nevidí to, co dělá volný. Vždyť se chová jak hulvat. Přesně tak, ano. No, vždyť to není -tot... A takového člověka, on by chtěl, aby, aby byl ve vládě, aby byl, v, jo, toto by Ne, ve vládě, tam by se nedostal, pro... ale ve, símu, ve símu No, mě. já by... Jako to je jasný, to je jasné, jo, ale oni ty lidi asi si myslí, že oni by ho nejradši viděli, jo, mm -hmm. jako premiéra no. asi, ale takový člověk by nás měl reprezentovat, no hnus prostě. Ale oni si neuvědomují no. morální kvality toho člověka. Já si nemůžu pomoct, ale na žebříčku lidských morálních hodnot u mě je obchodník s chudobou, který dře stát, protože stát má bebí podmínky a ty cikány a nepřizpůsobí, i, i, i Češi jsou tam takový, tak tím nedává peníze na bydlení do ruky, ale rovnou to posílá na účet těch majitelů těch ubytoven. Tak takovýhle majitelé těch ubytoven, tak ty u mě jsou na nejnižším společenském stupni morální hodnoty člověka. Oh. No, víte co, mě, mě zase je to, to ať, ať, si pan Volný vydělává na čem chce, to je mě jako celkem fuk, jo, ale, ale to jeho chování a e, navíc, navíc, čím, čím on kandiduje do voleb, čím, teď on má vo, pořád v puse jenom covid. No jistě on, on si se neumí, prostě, no. On se prostě chytnul covidu hmm? a to prostě jede, jo? Ano. A nic jiného prostě nezná. Přesně tak. No. Ano. A toto ty lidi prostě ne, nevidí, jo? A, a co jako, že bude po volbách a, a bude poti, a, a bude ticho, jo? Po volném nebude ani vidu, ani slechu. Ale teď si uvědomte, co by se stalo, Kdyby najednou ten COVID tady třeba za 14 dní vymizel a už by nebyl a všechno by se zrušilo. Co by pan volný dovoleb dělal? Jak by burcoval no, lidi, když toho, by neměl to to COVID? Ne, to, to vážně nevím, protože on nic jiného prostě než hm. COVID nezná. Hm. Toto, toto on si br vzal jako piárko, jo, hm. a tady, tady s tím prostě on jede. Přesně, a tak. to je všechno. To je všechno. Jo. Tak, já, neříkám, že, že nemá, já neříkám, že nemá vlečen pravdu, jasně. Jo. On jako, ve, v hodně věcech s ním musím souhlasit. Ale i já. Ale my s tím, jak se chová. Hmm. Jo. Hmm. A e, není to jediná věc na světě, která se musí řešit. Takže takže, takže tak pro, pro vyššího principa. A ať se podívá na pana Volného, jak on pořád zvrací na SPD Jo? On rozbíjí tu vlasteneckou frontu. No, Pr jo, tak. <laughs> jo, tak, takže já jsem rozčilená prostě, takže, takže, tak. No nic. Jenom to jsem chtěla pro, pro toho vyššího principu, ať si toto jakože uvědomit. To je příznivec, to je přiznivec, přiznivec pana Volného, to je celkem jasné. No, no, no tak to je jasný, jo. Tak, je, jo, tak mějte batím. se, díky, na, své. dobrou. Tak a já mám tady další SMSky, které ještě postihneme do devíti. Tak dobrý večer, pane kapale. Naprosto s vámi souhlasím a vždy mě pobaví, když slyším ty ubohé řeši, že se východní blok rozpadnul z ekonomických důvodů a podobně. Za to ti plantážníci a ekonomičtí šíbři nám tady nadělili dluhy, že je tři generace nesplatí. Celková ta situace už je velká katastrofa. No, není válka. Tím se člověk aspoň utěšuje. PS, co mne osobně překvapilo a zklamalo, jsou ty kotrmelce pana Vandase a paní Bobošíkové. Je to poslední možnost dostat se k penězům ze státního. Smutná je ta česká politika. Pěkný večer, Marian. K. Severní Morava. Paní Bobošíková kutrvé se nedělá. Ona, paní Bobošíková, jde po penězích a jde po každé funkci, ze které peníze a v podstatě, řekl bych, medializace vyplývají. Ona dostává, protože byla v Evropském parlamentu, tak dostává nějaký doživotní rentu za to, že tam byla jednovolební období má celkem úspěšnou a velmi dobrou kosmetickou firmu, byl jsem tam. A takže ona v podstatě ale touží, protože má ohromné ambice politické, touží potom, aby měla nějakou funkci. Snažila se, prosím vás, vyštípat toho, toho předsedu svazu bojovníků za svobodu, dřív se to jmenovalo protifašistických bojovníků, to už se dneska říkat nesmí, protože fašismus to je přece něco, co je, co je v pořádku, tak jsou to bojovníci za svobodu, tak ho chtěla vyštípat, nepodařilo se to, pak se podařilo vyštípat předsedkyni spolku lidických, dopadlo to tam špatně, že ji tam musel vysírat pan Stehlík, a tak se teď snaží dostat paní Bobošíková přes pana Volného zase někam. Nedostane se zase někam. Vždycky vsadí na špatného koně, protože ona je, ona trpí syndromem nevolitelnosti, stejně jako pan Hanik. A další lidi, to jsou, to jsou lidé, kteří jsou zkrátka nevolitelní. A já bych spíš řekl, že v Praze je paní Bobo pro Volný blok polipkem smrti spoustu lidí, aspoň jsem to četl na různých e, webech a těch diskuzích, tak spoustu lidí říká, no Bobošikovou bych nikdy nevolil, ty je to úplně jednoho, za koho kandiduje, teď kandidovala i za komunisty a kandidovala za kde koho, teď už vystřídala asi sedm stran, takže já se taky domnívám, pane Mariane, že že se tam, že se do parlamentu nedostanou v žádném případě tady píše Martin Dukát, že volný blok již už takzvaných vlastenců nemá důvěryhodnost a říkal to na svém videu Černohorský. Já to neslyšel, já ho neposlouchám, ale Martin to sleduje. Takže jestliže Černohorský prohlédl volný blok a mluvil o tom i sám, tak je to jeho poznání. Takže Dneska je tady opravdu jenom jediná strana, a to je SPD. Nemůžu si pomoct. Takže, přátelé, to je ode mne dneska všechno. Zítra by tady, jestli se nepletu, já jsem se nedíval do programu, ale zítra by tady měl být a hned, hned vám to zjistím. Zítra by tady měl být. Ivan David. A ne, nebude Ivan David jenom po Skypeu, bude tady u nás přímo ve studiu, jak jsme se domluvili, takže to bude vždycky lepší, když sedíte vedle sebe, než po tom Skypeu. Takže zítra od 19 hodin tady bude europoslanec a nejlepší europoslanec v historii České republiky Ivan David. Nenechte si to ujít. Ode mne to je všechno. Já se s vámi loučím a předávám vysílání další, dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě je to všechno. Dobrou noc.